Ahoj kolegové, kamarádi, drazí partneři, roku tekla jako voda a opět se blíží čas adventu a s ním spojené brněnské vánoční trhy. Nejdůležitějším místem, které nesmíte minout v Brně na trzích, je stánek nadačního fondu Emil, který najdete u sochy Jošta a na kterém od 21. listopadu každý den bude v prodeji adventní punč, svařené víno, alko i nealko a všechny vás srdečně zveme, abyste přišli ochutnat a přispět na dobrou věc, protože výtěžek bude podporovat příběhy aktivních dětí a mladých lidí, které nadační fond Emil podporuje už dlouhou dobu. My za náš tým Konekta vás velmi rádi uvidíme 25. listopadu, kdy celý den budeme obsluhovat tento stánek a budeme velmi rádi, když získáte svolení svých šéfů, ať už domácích nebo profesních, a vysvětlíte jim, že musíte přijít nasát vánoční atmosféru, ochutnat adventní punč a přispět drobnou částkou na dobrou věc. Těšíme se na vás, přijďte a užijeme si společně advent. Díky moc.